Čau, tady mám ve druhém dalšího nebitýho videa a dneska pro vás mám takové dvě věci, dvě prostě věcíčky, a to je to, samozřejmě jste mohli vidět na začátku, že jsem si koupil prostě spinner, jo, už tu autistickou věcičku mám taky, za chvíli vysvětlím, proč tomu říkám autistická, kdo ještě nepochopil, a druhá věc, že potom vám dám tady soutěž o... No, uvidíte potom. Páni, proč jsem si tohle koupil? Ze začátku jsem na to solidně nadával, že prostě tohleto v životě si prostě nekoupím, no, že to prostě nebudu mít. A všichni to samozřejmě měli a já samozřejmě si to nechci koupit, jo, nebudu jako oni. No, ale potom prostě začali kupovat víc a víc, utráceli za to až tisíce a já jako, ok, docela blázní, docela jako solidní blázní. No a potom přišel ten den, kdy jedete do divadla se třídou, prostě se školou, a já jsem se tam potřeboval něčím zabavit. OK, ruple mi prostě nervy, prostě jsem si koupil tady tu věcičku, je to teda superový, je to na zabavení úplně superový, prostě na testy učitelka vám to nemůže vzít, protože je to malinkatý, že si s tím můžete hrát prostě pod lavicí, ale je to prostě super, ale občas to má i nevýhody, protože když vám to učitelka zabaví a nevrátí, tak máte prostě stovku v čudu. Dámani, tady ten týpek, co to udělal, tak neměl to vždycky ani na pronájem nabit, když byl v podnájmu, tak neměl ani na pronájem nabit. Jelikož tohle to už existovalo dřív, ale bylo to určený pro autisty, takže prostě hračka pro ty prostě autáky, jako jsem já. No a prostě udělal z toho trend a teďkonc už má na nájem dokonce i na vlastní dům a je z něho miliardář. OK, z něho miliardář, dáma a paní, má to tak superově udělané, že když s tím párkrát bouchnete v beton, tak se vám to rozletí a můžete si jít rovnou koupit nové. Jelikož dělají furt nový a nový druhy, samozřejmě dělají i prostě železný, a tady ten je čistě z plastu, prostě flekatej. Počkejte, jestli se to přiblíží. Prostě čistě flekatej. Jo, některý lidi to nemají, ty co to nemají, tak vás fakt lituju, protože je to celku super, je to fakt na zabavení super, když čekáte třeba na Kolouc, nebo když prostě čekáte někdy na Václaváku nebo kdekoliv, prostě dojde vám mobil, nebo si nechcete plincat data, nebo cokoliv, prostě hrajete si s tím. Můžete si dělat v celku cokoliv. Můžete si s ním dělat triky, nebo to prostě vybít, to bude taky další video, protože pro vás chystám další video se spinnerem a už to mám všechno nachystané, jenom to natočit, akorát je prostě večer a teď tady ten týden nebyl prostě čas točit videa, protože samozřejmě všechno musím dohánět veškerou školu za poslední celý rok. Takže tak nebyl vydat, že zase se moc omlouvám a teďkonc k té druhé věci. Já páni, připravili jsme se tady s panem neznámým, s panem DLC zadarmo s tým, samozřejmě kdo zná, tak je to s tým klíče DLC zadarmo. V popisku máte prostě odkaz. Na Facebooku prostě, jak jsem říkal, s tým DLC zadarmo dává prostě s tým klíče zadarmo, prostě jenom pro vás. Aby jsme udělali takovou soutěž, kde můžete získat až 5 klíčů zadarmo prostě. Je to solidní, jo. Je to fakt libový, že získáte prostě 5 klíčů. Celku ani jen tak prostě, že něco napíšete, můžete získat 5 klíčů. Dávajte, tady máte pravidla. Je to samozřejmě rozdělený na packy, takže gold pack, silver pack a bronze pack. Samozřejmě v gold packu máte 5 klíčů, v silver packu máte 3 klíče a v bronze packu snad jenom 2. Jo, no, jenom 2. A na čem to bude spočívat? No, páni, musíte dát like na tohleto video, já to vidím, kdo tam dal like, takže to nikdo nemůže prostě obejít. Já vidím, kolik kdo přesně dal like, kam, jak na Facebook, tak i tady na to video, že like tady na to video. Plus ještě, když nemáte na to její stránce, tak můžete i na jeho stránce, to teda není povinný, ale můžete tam dát, pokud chcete nějaký Steam klíče a zrovna vám to padne, tak prostě máte hry zadarmo, takže můžete i tam, takže. Like na YouTube, tady na tohleto video, plus ještě možná odběr ke mně. Ne, prostě takhle. Like tady na to video, plus napiš, půjdete prostě na Facebook, kde ta stránka prostě sdílí moje video a pod to video vy napíšete, proč byste zrovna vy měli dostat ty klíče. A prostě proč byste to měli a plus ještě mi napíšete, jaký pack byste chtěli, jakože do toho, a za třetí tam napíšete ještě, co si myslíte, že vám padne za hry z těch klíčů.
Dámy a páni, soutěž začíná už zítra 5.7.2017 a bude probíhat celý týden, takže 5.7. až plus 7, takže 12.7. Snad, jestli to tak dobře počítám, mělo by to tak být, snad do 12.7. Ne, pardon, špatně to počítám, je to od 5.7. do 11.7., takže od pondělka do neděle. Od pondělka od půlnoci do neděle do půlnoci bude ta soutěž probíhat, takže nezapomeňte hnedka jít na Facebook, plus ještě like tady na tohleto video. Můžete získat prostě Steam klíče úplně zadarmo, samozřejmě uděláme i video, kde budeme vyhlašovat a dávat ty klíče, takže nezapomeňte prostě hnedka chillovat a je to takováhle první oficiální prostě soutěž. Takže vám paní, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte hodit lajčík, plus ještě, pokud se chcete zapojit do soutěže, tak koukněte na ten Facebook. Prostě veškerý info máte v popisku videa, Instagram, mož Facebook, mož a veškerá použitá hudba tady v tom videu. Dáme to, dáme paní, mějte se krásně, užívejte básně, já se poručím. Ty vlasy mám kvůli tomu, protože ty vlasy jsou pod tím úplně spocený, jo. Strašný. Mějte se krásně, užijte básně, já se poručím na čau!